Je to neuvěřitelné, letošní sklizeň bude skutečně, skutečně velká. Odruda svatovařinecké nám dává, nebo ukázala, ukázala své poklady v plné síle a kráse. A o to víc je to hezčí, že vinice ošetřujeme pouze extrakty z bylin. Výroba extraktů z různých bylin patří také k našemu statku. Bylinky si sbíráme na statku sami, anebo je také nakupujeme a děláme z nich prostředky pro ošetřování rostlin. Například přeslička je naprosto ideální pomocník v boji proti plísním. Zde máme něco pro malé miminka. Fenikl, ten je proti nadýmání. Jinak tento způsob výroby extraktů je velice jednoduchý. V podstatě získáme hladovou vodu a tou hladovou vodou tak tu naplavujeme do extrační kolony na sušené bylinky, které jsou ve vaku. Voda cirkuluje. No a za pár desítek minut nám vznikne krásný vonavý extrakt, třeba z levandule. Vylisované matoliny vracíme zpátky na vinice, nebo respektive nejdříve sem, tady na naše kompostové hospodářství, a po dvou letech, kdy krásně sfermentují, vytvoří se z nich hlína, kompost, tak je vracíme zpět do vinice, kde pomáhají tvořit půdní humus a pomáhají ve výživě révy vinné, abychom měli krásné a vitální bobule. No, tak není nad klasickou českou žížalu, nepotřebujeme k tomu žádné americké, žádné speciální draze je kupovat, stačí nám české. Podívejte, jak se jim krásně v tomto kompostu daří. Tento kompost je dvouletý a je připraven po letošní sklizni k aplikaci do vinic. Tak toto bych nikdy na konvenční vinici neudělal. Tam je hromada různých reziduí pesticidů, že bych se bál to pozdřít. Takže být ekologickým hospodářem, sedlákem nebo vinařem, to je především velká zodpovědnost vůči půdě. Ta půda je to nejdůležitější, co tady máme, a starat se o ní dobře, tak aby byla zdravá, tak nám potom dá to dobré, co může obohatit to naše hmotné tělo, ale i nehmotného ducha. Já si myslím, že ta vína jsou pravdivější. Do vín se nepoužívají žádné ušlechtilé kvasinky, žádná výživa pro kvasinky, neutkalují se mošty, žádné enzymy, žádné taniny, žádné další preparáty, které by zlepšovaly chuť vína. Víno je přirozené a v podstatě v tom víně se zobrazuje to, co ten daný rok na tom daném místě vyrostlo. A to je to krásné.